Dobrý večer, dámy a pánové, pan Jiří Krampol. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, milí televizní diváci. Srdečně vás vítáme při sledování zábavného pořadu Nikdo není perfektní. Pokud se na tento pořad díváte, jistě víte, že je to vlastně taková sonda do hlubin neznalosti. No dneska to rozhodně bude do znalostí českého národa. Ano. Máme krásný natočený rozhovory s Ulicí Beřkou. Bylo to do znalostí. A máme krásný hosty. Přichází ano. Otaj Rák a Jana Švandová. Bravo! Vítejte! Nazdar, dětku. Tak tady, vítejte. Jak jsem slibovala, skvělý hosté. Užijte si krásný večer. Pojďte se posadit. Já si připadám, jako že jsem skoro jako nezapadám mezi vás. Vy jste taková tady parta uzavřená, vy spolu hrajete divadlo. U Ringo Čeka, je to tak? No, hrávali jsme. Já divadlo ne, já jsem měl tu kliku, že jsem hrál praotce Čecha v 13-dílném seriálu, kde jednu z hlavních rolí dělala jak Janička, tak zde přítomný Oťas. No a byl úžasný teda praotec Čech. Dělal to výborně a ta škoda, že to byla nádherná. Škoda, že to bylo jenom 13 dílů. Mohlo to vydržet až do teďka, viď? No akorát nechápu jednu věc, jak jsem se mohl naučit 832 monologů ve staročeštině na spaměť. No, ale zase jsi byl mladší, Jirko. Ne, to tak, počkej. Dneska už bys to asi nedal. Tomu Ringovi, jak vás pustím, tak Franta Ringo Čech je člověk, který má od Pána Boha dar, zrovna jako tvůj táta, že to jsou lidi, kteří přijdou do parku a krmí je ptáci. Jo. Ty na co šáhnou, tak prostě to jde. Ten Ringo Čech, ať si vymysleli jakoukoliv kravinu, vždycky to mělo úspěch. No já jsem se spíš chtěla, jak se vám s ním pracuje, když on je takový dost svérázný jako ve výrazech. Já jsem měla tu čest teda s ním a kolikrát tam jako děvčata plakaly, když tam na ně začala sypat. Na mě si nedovolil, že já jsem nepatřila mezi ty mladá děvčata. Mě tak jako bral vážně, ale někdy to s ním bylo těžký, protože má takový ty svoje maníry, který já zase takový ten klasický herec moc ráda nemám. Ale vždycky s ním byla velká legrace. Jakože usíná na jevišti během představení. Ano, a neposlouchá kolegy a mezi tím laškuje s dívkama v publiku. A takže bylo to takový hezký období života a zažili jsme spoustu legrace. Byli jsme tam kamarádi a musím říct, že jsme projezdili celou republiku, ale bylo to fajn, bylo to takový určitý období života. Hlavně měli jste úspěch. Já jsem se k tomu dostal velmi zajímavým způsobem. Jednou k nám takhle před Vánocema přišli Čechoví na návštěvu a Franta říká, budu dělat divadlo, jdeš do toho se mnou. Já jsem říkal, jo, Františku, to víš, že jo. Jsem říkal, tak si vem diář. Tak jsem si vzal diář a on mi řekl celý rok dopředu, kde se mi bude řekl hrát? Prodaná představení. No. Já jsem říkal, a co budeme hrát? Už to píšu. Jo, takže takhle já jsem se k tomu dostal a on skutečně za rok přišel a říká, tak jdeš do toho, jdeš, veď. Tak jdem. A přišel jsem do Gongu, kde jsme zkoušeli a tam už byly hotové dekorace. Byl tam Krejčí, který nám do další zkoušky ušil kostýmy. Jenom se dokupovali občas rekvizity, když jsme si něco vymysleli. Ten začátek byl famózní, pak už se to nikdy nestalo takhle jako zrychle, že by to šlo. Ale tohle to jsem úplně zíral. Je pravda, že za mnou taky přišel, tady jsme měli na Barandově pořad a přišel za mnou stylem, hele, Leničko, já budu něco tady moderovat, mám si k sobě vzít nějaký koště, prsatý, hezký. Nechceš to se mnou moderovat? A já. No tak, moderoval jsem to s nima, nevím. Takže bude takhle své rázy. Tam měl slabost na krásná děvčata, uměl ty krásná děvčata vždycky objevovat. A pravda je, že v jeho představení hrály jak teda starší herečky krásný, že jo? Ty tam byly na hraní. Tam byly na hraní, tak tam byly vždycky nejkrásnější manekýny z České republiky. Ano, to je pravda, ale na hraní. A ty taky na hraní. No hlavně, že bylo si s čím hrát. Tak
první naše anketní otázka je skoro k tématu, to se týká Ringa. O jakém člověku můžeme říct, že je workoholik? Budeme se ptát 7 lidí na ulici a chci vědět, kolik budeme mít správných odpovědí. Tak já... No tak já bych řekla 4. 4? Ze 7 4. Kde se to budeme vyptávat? Na ulici. Plzni, jsme byli tentokrát. 4 říkáš? Mhm. 3. Tak 4 a 3, jo. Tak ano. To budou vědět. Plzeň je plná alkoholiků. 4 a 3. A nejdřív se vyptáme tady u nás ve studiu na workoholika. Sežna vypadá přepracovaně, tak kdo pak to je workoholik? Ten, kdo je doslova posedlý prací a žije jí. Takže ten, co neustále pracuje a nedokáže si užívat života. No jasně. Správně. A víte to vy? O jakém člověku říkáme, že to je workoholik? Kdo je pořád v práci, pořád myslí na práci, věnuje se práci. O jakém člověku říkáme, že to je workoholik? Ten, co pracuje do úmoru, furt, až to s ním klepne. Je to váš problém? No ne, já jsem duchový. O jakým člověku říkáme, že to je workoholik? Že je alkoholik? Workoholik. Workoholik, to nevím. Neslyšel jste někdy workoholik? Ne. Víte, o jakém člověku říkáme, že to je workoholik? O člověku, který hodně pracuje? Asi. To je to vy? Nazval byste se workoholika? Svým způsobem, jo. Jo. Určitě jo. O jakém člověku říkáme, že to je workoholik? Který pracuje, jako já například. Vy jste workoholik? Hej. Jo, nazval byste se sám. Hej. Jak se to projevuje u vás? Že například teraz pracujem. No teraz si spolu jako hovoríme, ne? No jo, ale jistým způsobem předtím, jak si mě stretli, tak jsem pracoval. Vybavoval jsem telefonáty. O jakém člověku říkáme, že to je workoholik? Když je závislý na práci. Když prostě práce střed vesmíru a nezdá nic jiného. O jakém člověku říkáme, že to je workoholik? Alkoholik? Workoholik. Workoholik. Jaký člověk? To stále chlastá, než žere to a to, vůnka spává. A půl mu třeba lindhal. Píč. Alkohol. To je už zvyknutý taky. Takže prostě workoholik je už jako neopravitelný alkoholik. Alkoholik už, pravý alkoholik. No ten už zvyknutý stále, to nebude potřebovat ani jezdli nabímal alkohol. Čo chlasta. To je jasné. Tak blíž byla Jana Švendová. Vyhrála si. Máte první bodík, toho pošlem do finále tady z těch. Podcenil jsem pracovitost našeho národa. No tak určitě byl velice zábavný ten poslední. No. Já bych se za něj taky přimluvil. Já jsem to chtěl říct až později, ale teď mi nahrál ten pánek, říkal s tím, že chlasta, jako tohleto. Že to je dřina. Že to je dřina. Před 3 lety jsme dělali film Bobule 2 a točilo se to na Moravě, v nádherném kraji, kde nás místní vinaři pozvali na vína, o nich jsem jenom jako slyšel a znal jsem to z literatury, ale nikdy předtím jsem to nepil, protože oni to nikomu nedají, protože to vyklastají sami. Ale nám dali takzvaně ochutnat a tam se stala krásná věc, že jsme seděli u stolu asi 12-15 lidí a ten jeden z těch boháčů rozlejval to drahý výborný víno. A jak nalejval tomu jednomu, co tam seděl, ten dal takhle ruku a řekl: děkuji, já víno nepiji, já jsem alkoholik. To si nepamatuju teda. To je hezký. Ne. Já jsem myslela, že děkuji, to tvoje nepiju. Ne, to mě evokovalo ty naše cesty a výpady po krajích moravských z Prtfrč. To není nic prostýho, pozor, to je zkrátka prozatímní divadlo Františka Ringo Čecha, jo, to, aby zase mě nikdo nepodezříval. Tak když jsme tam jezdili, tak jsme taky jednou přebývali pár dnů ve Strážnici. A připadlo to zrovna na datum narozenin Milana Drobného a ten mě hned tak předpoledně mě takhle sebral do auta a říká: pojď, musíme přivízt víno nějaký, aby večer, až se vrátíme z představení, bylo co popíjet. Budem slavit.
Pak jsme sedli, odjeli jsme. To nebudu povídat, to samo o sobě byl krásný příběh u Karlička Koka. No, přivezli jsme to, dali jsme to holkám, servírkám, aby nám to dali do lednice. Sedli jsme do auta, odjeli jsme na představení, že jo. Po představení jsme se vrátili a všichni se tak rozprchli upravit se na ten večírek, jo, po těch pokojích. A já šel dolů zařídit, aby holky vytáhly to víno nahoru, že bude dobře vychlazený a to. A tam stáli dva policajti. A v té době to policajt, to nebylo dobrý znamení, že jo. No a tak jsem tak jako rozpačitě tam přešlapoval a ty servírky říkali, co, už máme to víno přinést? Já říkal, no, já jsem právě přišel, pan Drobný vzkazuje, kdyby už se to mohlo připravit. A ty policajti říkali, pan Drobný, a víno? Tak to má od Karlička Koka, to je jasný. Ten tam jezdí všichni tyhle ty umělcové, co sem jezdí, tak si tam jezdí tohleto. No a teď se to začalo všechno v osazenstvo scházet do dolů a ty policajti se neměli k tomu, že by nějak se vytratili. A seděli tam, no tak jsem Milana seznámil se situací, že on říkal, roky pozvem, ne, taky no. Tak si to tam sedlo všechno, policajti dostali skleničku a druhou skleničku a teď se bavili docela veselé, byli takový jako neprudili, nezlobili, nelegitimovali nás, nic, jako všechno v pořádku. A když přišel takový třetí demižon na stůl, tak ten mladší, což byl skoro okolností teda výše postavený z těch dvou policajtů, tak len začal trhat z košile ty výložky a říká, budeme dělat hajný. Sundali ty výložky, strčili si je do kapsy a dělali hajný. Pak už to bylo tak trošku po půlnoci hodně už a holky servírky začaly připravovat už nádobí na snídaně. A teď tam vozili ty vozečky s těma talířkama a šálečkama a takový. A ten starší policajt níže postavený trošku upadl do toho nádobí. Teda policajt, a ne, ne. Upadl do toho nádobí a tenhle mladší říká, hele, pojď, já mám doma skvělou slivovici. Bezvadnou, pojď, je to kousek. Tak jsem si říkal, už jsem byl také nalomený, tak jsem si říkal, proč ne, slivovice by to mohla hezky uzavřít, jo, takový šláftruň. A přišli jsme kousek za náměstím do takových paneláků. A v tom paneláku on nejen teda, že vyndal tu slivovici a byla skutečně dobrá, ale ještě vyndal pistoli a říká, pojď, zastřílíme si. A už mě tlačil jako k oknu takhle a tam byly další paneláky na dostřel velmi teda blízko. A já jsem říkal, počkej, ale tam budou lidi takhle za těma oknama, aby jsme mohli někoho zastřelit. A on říká, ne, budem střílet na lucerny, to aspoň uvidíme efekt. Jakože, když se trefíme, tak zasne, jo. Naštěstí se v tu chvíli zbudila jeho manželka, tu pistoli nám vzala. Starý ho poslala spát, mě tak jako slušně, ale rázně vypoklonkovala o tamtať. No a já jsem přišel, když se právě druhý hajnej válel v tom nádobí, jo. Takže to je moje vzpomínka na zájezdy z Prtfrč na Moravu. Prtfrč, to si nepamatuju teda. To si nepamatuju, to tam byla asi to bylo velmi veselo. Depa. Ale já jsem chtěla... Andrea Čundrlíková, ty, asi Milan Drobnej, jo, tančilo se. Hele, ty si pamatuješ, tak tam byla nádhernou větu, tam, co nám říkal ten jeden vinař, že přišel domů a ta manželka povídá, no, Laďo, ty jsi napůl ožraté. Já, promiň, a už mě došly peníze. No, ale tohle, tahle moje historka ještě měla jeden takovej dozvuk krásný, že my jsme, jak tam už byli za myslivce, že jo, tak jsme si stěžovali, že tam je strašný kravál v tom hotelu, pač to bylo na náměstí a tam náměstím táhne ten hlavní tah, že jo, tam jezdí nákladňáky a všechno. A my jsme si říkali, dneska po tomhle z tom večírku to budeme chtít spát, pánové. A vy, jako policie, s tím musíte něco udělat. Říkali, my jsme hajný. Že? Ale dlužno předeslat, že vrátil jsem se domů, vyndali jsme toho staršího z toho nádobí, holky to nějak doustali a my jsme se rozešli do svých pokojů. A já se zbudil v 11 hodin dopoledne a to mě zbudilo vyloženě ticho, neuvěřitelný. A oni skutečně hajný uzavřeli dopravu na jedné straně města, obvedli to takhle přes trať a na druhý až za bránou, tak jim se to zase napojovalo, aby jsme se vyspínkali. Aby se vyhajali. Tak vy jste ale... Tak to je sloužit a...
pomáhat a sloužit, ano. Tak ale vy jste taky byli takový workoholici. No to jsme byli. Toto jste museli pracovat. A my s Jirkou, když jsme točili na té Moravě, tak taky jsme teda byli velcí workoholici. Ano. To ty ani nevíš, že jsem dostala ten řád toho rytíře vína. Za to, jaký jsem byla workoholik a kolik jsem toho vína musela ochutnat, tak pak jsem dostala čestný řád. Co musí člověk vypít, aby dostal řád? Ano. Dost. Někdo musí pracovat, to má řád práce. No, když už jsme teda se dostali k těm bobulím, tak u toho zůstaneme. Ještě řeknu jednu historku, co se tam stalo. Já mám, bohužel, už strašných let jsem měl přetržený vazy, takže když jdu do schodu nebo ze schodu, prostě tak blbě, prostě se mi strašně blbě chodí, jo. Běhat nemůžu. A tenhle ten... Má taky svý výhody. Tenhle ten, no pozor, ten, se posiluješ. Ale tenhle ten film režíroval ruský režisér. Mladý kluk, strašně milej, sympatický, bezvadný kluk. Přišel a teďka tam byla scéna, kdy my s Janičkou honíme toho ženicha, prostě jo, který nám jako přived dcerušku do Jináče a já, že ho zabiju. Po Vinicích ho honíme. Po Vinicích. A teď on říká ten režisér, pane Krampol, prosím vás, tady musíte vyběhnout a běžet za ním poprem chytit ho. Jsem říkal, to je dobrý, asi tak můžu chytit, když neudělám krok. Nejednou jsem se zatěl, povídám, tak co, vole, seš profesionál nebo nejseš? Zatnul jsem zuby, kamera motor. A já jsem vyběh. Normálně jsem vypálil, co mi síly dali. Stop! Pane Krampol, prosím vás, neběhejte tak rychle. A já jsem říkal, jsem svědek, slyšeli jste to, tomu nikdo na světě na tom tenise neuvěří, že tohle někdo mohl říct. Ale je to pravda, jako. To je ruský režisér, my máme americkou otázku. Co bylo v USA zakázáno v době prohibice? Navážeme volně. No, dáma má přednost. Tak dáma. Jo, kolik to řekne? Kolik bude správný odpovědí? No, to je docela těžká otázka. To nevím. A je to v Plzni? No. A je to v Plzni? Pět. Pět? To jsi mi vyčadila. No. Říkám 4, 5. Tak 4 řeknu. No. Tak Jana dala 5, Otajrák 4, Jana 5, a jim věří, Ota 4. A než půjdeme za vámi, zeptáme se tady ve studiu. Vy to budete jistě vědět, začnou. Co zakázali v Americe, když byla prohibice? Alkohol. No, s tím máte nějaké zkušenosti. A jdeme taky za vámi. Co bylo v USA zakázáno v době prohibice? Alkohol. Prodej, konzumace. Dokázala byste si to představit v České republice? Já ano. Ale myslím si, že spousta lidí ne a já si to pivo za pár měsíců taky ráda dám. Co bylo v USA zakázané v době prohibice? USA, co bylo zakázané? Ano. Když byla prohibice v USA, tak co tam zakázali? To či nevím povedat. Boli, čo boli tam zakázané? Tam neboli zakázané nič. Či bolo dačo tam zakázané? Tam je svoboda. Tam je sloboda, tam je sloboda. Tam je teplo, tam není sneh. Tam je furt teplo, teplo, teplo. Co bylo ve Spojených státech amerických zakázané v době prohibice? Alkohol. Úplně bez alkoholu. Dokázal byste si to představit? No, já nepiju, já jsem abstinent úplně krásně. Co by se tady netuvalo, to bych užral jich dobu. Co bylo v USA zakázané v době prohibice? Já vám napovím, jo. Třeba tady v Čechách, kdyby byla prohibice, tak si myslím, že spoustu lidí by bylo smutných. Já nevím. Aby se lidi smáli, zakaz, smáli, no tak ne? Já nevím, asi tak, no. Co bylo ve Spojených státech amerických zakázaný, když tam byla prohibice? Alkohol. No, alkohol. Alkohol. Dokázali byste si to představit v České republice? Ne. Byste to prožívala?
No, já si špatně. Co bylo v USA zakázané v době prohibice? Chodíš nahý. Bez šat. Nemusel by pát člověk šaty, no. Nemohl být bez kalhot, bez trika, bez slipov, dejme tomu bez spodní prádla. Co bylo v USA zakázané v době prohibice? To nevím. Asi nějaký politický názor. Určitě rapování. Teda, o to ty jsi vyhrál. No to Jirák má bodík. Tak koho pošlete do finále? Čistě náhodou jsem vyhrál. Tak mě teď zaujal ten rap teda, jako že mě zakázali v Americe. Jana, vy jste velká golfistka, jsem vás dočetla. A cestujete i po světě za golfem. Je to pravda, že Emiráty... Já jsem taková ta golfistka, která tu dovolenou vždycky spojí se sportem, s golfem. A pochopitelně kolem toho je vždycky spousta veselých příhod. A třeba takových jako neuvěřitelných někdy situacích. A my hrozně rádi jezdíme do Jižní Afriky, do Kapského města a tam hrajeme golf. A nedávno se mě stala taková příhoda, my tam většinou jsme přes Nový rok, tak na Silvestra jdeme hrát golf. A aby se nemuseli tahat ty bagy, tak vždycky je tam caddy, který to nosí. A najednou ke mně přišel takový černoušek a teď se mi představil a říkal: Hi, I am Sylvester. A říkal, jako, ty víš, co to je Silvestr? On říkal, no, to jsem já. A já jsem říkala, ale dneska je Silvestr, my hrajeme na Silvestra. Tak to mi přišlo jako docela legrační, že se někdo jako Silvestr stalo, ne, jasně, že jo, ale Silvestr zhmotnil. Černoušek jako Silvestr, to bylo taky roztomilý. No a pak jsme šli na slavy toho Silvestra a šli jsme do takové restaurace, bylo nás 8 lidí a všichni jsme se oblíkli do bílého, aby jsme prostě ten Nový rok tak nějak jako hezky oslavili a teď jsme tam tancovali v tom bílém a teď k nám přišel takový jako pán a říkal, a odkud jste? A my jsme říkali z České republiky a on říkal, a vy jste tady jako lékaři? Že jsme byli v tom bílém. No v té chvíli to bylo komický, ty se nesměš, ale Ota se zasmál, děkuji. Protože to měla být veselá historka, no. O to, jak vy jste na tom se sportem? Jste taky ten tenhle tenis posiluje, golf posiluje. Prohibice. Z mé strany prohibice, sport ne. To já, to začalo už v raném mládí. Dědeček mi pořídil kruhy na cvičení, protože on byl takový sokol v mládí. A pověsil mi je na nejsilnější větev. On mě koupil k Vánocům a přes zimu je měl uskladněný v kůlně. A oni, jak jsou z toho bukovýho dřeva, tak jsou seříznutý do velmi ostré hrany a tady spojený, slepený pevně. A oni tam v té kůlně trochu povolili. A tady bylo to poutko na ty popruhy, na kterých to pověsil, na tu větev. A takže ty ostré hrany takhle trčely do vzduchu. A já tehdy jsem měl asthenický tílko takový. Já do 15 let vypadal, jak když mi doma všechno sežerou. A pak se to někde zlomilo a teď tak vypadám já, jo. Takže já jsem vzal ty kruhy takhle do těch ručiček. Nad zvecem se pak už to svalstvo nevydrželo. A já jsem povolil a tady jsem si utrhl obě uši. Tady oba dva bolce. Bylo z toho krve jak z prasete. Tohle je hodně prokrvený. A dodnes ještě tady na tom oušku mám takový krásný zásek. Tak to máš. Takže tam jsem pochopil, že sport pro mě asi nebude to pravý. Ale takhle to vypadá, já nejsem taky žádný velký sportovec. Já nemám takový to sportovní tu ctižádost, jako ty máš třeba na tenise, že musíš vyhrát, nebo to mají většinou chlapi, že musí vyhrát. Co to neumějí hlavně. Ale pravda je, že taky jsem měla období, kdy jsem lyžovala, moc mi to nešlo a vždycky mi kamarádi říkali, to je jedno, ale ze zadu vypadáš moc hezky. Ne, já jsem chtěla, když jsme u těch hezkých zadků, tak když stojíte, tak máte zadek rozdělený vertikálně nebo horizontálně? Na to se teda neptám. Kolik bude správných odpovědí? Já si myslím teda dvě. Jo. To je složitá otázka. Tři. Se držíte při zemi teda. No jo, no. Tak já na dvě. Mě dalo samotnému práci zjistit, co je horizontální a vertikální.
Tak nejdřív se zeptáme tady v horizontu studia a uvidíme. Tady dáma, ta bude vědět. Tak když stojíme, máme půlky horizontálně nebo vertikálně? Většinou vertikálně, pokud tam není nějaký zásah šavlí. No. Jdeme i za vámi. Když stojíte, děvčata, tak máte zadek rozdělený horizontálně nebo vertikálně? Něco takhle, že jo. A když stojíte, tak ho máte jak? No, takhle. Takže horizontálně. Když stojíte, tak máte zadek v horizontální nebo vertikální poloze? To druhý. Jak to vypadá teda? Že stojí. No to jo, a jaká je vertikální poloha? No to by jsem ležal, ne? Tak když stojíte, tak... To je ta první horizontální. Ne? Když stojíte, tak máte zadek rozdělený vertikálně anebo horizontálně? Určitě horizontálně. Je to jak? Je to svisle. Co si tím jistý? Dobroceně. A to zadek svisle. Ale. Když stojíte, tak máte zadek rozdělený vertikálně anebo horizontálně? Horizontálně. Takže je to jak? Tak buď. Když stojíte, holky, tak máte zadek rozdělený horizontálně nebo vertikálně? Vertikálně? Ne. Já teď nevím, jak to je, ale... jak to je teda? Horizontálně jak a vertikálně jak? Horizontálně je takhle. No. Jako horizont a vertikálně je... Zhora nahoru. Zhora nahoru. jak to máte vy teda, holky? Já nevím, jaký má zadek, když stojím. Jste se nikdy nekoukala na svůj zadek? Tak prostě kulatej. Ale já jsem tam jako máte rozpůlený. Podle čárky. Podle jaký čárky, prosím vás? No, mezi půlkama, tak vertikálně. Když stojíte, tak máte zadek rozdělen vertikálně nebo horizontálně? A myslím, že na půl. No, na půl určitě. To by blbý, kdybyste by to měli jinak. Když to měl takhle, tak to je špatně, ne, musím, mám ho. A to je jak teda? Horizontálně, vertikálně. Když stojíte, tak máte zadek rozdělený vertikálně nebo horizontálně? Ne, tady ani zadek máš dobrý, ne? Máte dobrý zadek? Dobrý, dobrý. A máte ho rozdělený vertikálně nebo horizontálně? Ne, horizontálně. Vůbec? Vůbec. Tak nikdo ho nemá rozdělený vůbec. Já bych řekl normálně, jak kdo. Jano, koho pošlete do finále? Já dávám šanci těm dvou děvčatům. Dobrý byli, že? Dobrý. Dobrý. Když jsme byli u těch úrazů, tady uši a tak, dá se u toho golfu nějaký úraz pořídit? Já jsem mám pocit, že tam tak, jak chodíte, flákáte se, pínáte si. Je to zvláštní, ale vlastně nikdy jsem žádný já úraz nezažila, ale musím říct, že se stalo jednou při tréninku na odpališti, kdy trénoval otec se synem a syn stál vzadu a on se teda teď napřáhnout s tou holí, tak vlastně toho kluka nějak porazil a rozbil mu hlavu. Tak to takový, to není taková veselá příhoda. Ale já jsem si teď vzpomněla, jak jsme mluvili ještě, jak kdo vypadá zepředu, zezadu, tak jsem si vzpomněla na hrozně hezkou příhodu, kterou vykládala Mařenka Rosulková, když jezdili s Evou Svobodou, to byla její kolegyně, jezdili na dovolený a oni milovali moře. A Mařenka taková byla taková rozkošná dáma, určitě ji všichni znáte. A ona vždycky říkala, my jsme si koupili dva velký klobouky, šli jsme na tu pláž a čekali jsme, co se bude dít. Sedli jsme si jako na bobek, teď jsme měli ty velký klobouky a najednou jsme slyšeli takový kluky, jak jdou k nám, viděli nás zezadu. Teď jako začali na nás, ahoj, a jak se máš? A my jsme se otočili a oni utekli. Tak to je to, jak se říká,
ze zadu liceum, ze předu muzeum. No. A to jak ty jsi na tom s cestama? S cestama. Výlety, zahraničí, moře. No, já jsem se nacestoval poměrně dost, protože v době, kdy se jako moc necestovalo, za hlubokýho minula, tak my jsme jezdili s pantomímou, protože tady se to báli pustit, že nevěděli, co těma gestama chceme říct a říkali, ať si mávají s těma rukama venku, tam jim to nepřipadalo, že bychom jako mohli něco poškodit. Takže jsme toho projeli docela dost. A kam jste schovávali peníze? No, byly různý věci. Když jsme jeli poprvé, tak kolega si je skutečně zapek do bábovky. Tak já jsem jednou někde vyšetřil pár marek, nebylo toho moc, a tak se mě v autobuse nacpal, jak byly ty záclony ve oknech na těch tyčkách, takových trubičkách, tak do té trubičky z nití takovou, jo, režnou nití, abych to pak mohl vytáhnout zase hezky. A ten nic z toho čuměla, nenápadný to bylo celkem. A viděla to kolegyně a říkala, ježiš, to je dobrý nápad, to je bezvadný, počkej. A teď ona měla jako toho nahamtala trochu víc někde. Tak a teď to tam tak jako šrolovala, nacpala to tam. A já si říkala, a dala jsi tam taky ten provázek? Provázek? No a když jsme přijeli do toho západního Německa, tak vzala drát takovej a začala to z toho šťouchat a nešlo a drátem pak z toho začali jíst takový cucky, no hodně marek vzalo za svý. No a já mám taky jednu příhodu, teď jsem si na ní vzpomněla, mluvíme o tom, kam, kdo co schovával. Já jsem byla pozvaná tenkrát bratrancovi do Ameriky, složitou cestou jsem se tam dostávala, to nebudu vyprávět. A teď jsem přemýšlela, kam schovám ty dolary. A tenkrát jsem kouřila, tenkrát jsem mohla kouřit na letišti, tak jsem vymyslela, že prostě otevřu tu krabičku, tu 100 dolarovku jako zatočím, vyndám ten tabák z toho filtru, dám to dovnitř a zase to zadělám a prostě tu krabičku mi nikdo neotevře. Tak jsem přišla tou celní kontrolou, šťastná, že nikdo nic jako nepoznal, tak jsem si otevřela tu krabičku, zapálila jsem si ji a teď vidím, tam bylo to sklo a za sklem stál můj manžel, který najednou úplně blednul a dělal na mě takhle pořád. A já na ní, ahoj, ahoj, jako dobrý, dobrý. A kouřila, teď mi to došlo, že vlastně mám zapálenou tu 100 dolarovku, ale teď jsem nemohla nic dělat, že všude byly kamery. Tak jsem ji celou musela dokouřit, aby se to nepoznalo. A bylo to něco strašného. Hrozně. Od té doby nekouřím. Ale jak si říkal pan Pantolína, jak jsme říkali, já jsem byl v divadle na Zábradlí a Láďa Fialka, ty jezdili hodně po světě a vždycky, když byl festival, tak je ubytovali jako v luxusním hotelu, když to festival nebyl, byl to komerčák, tak bydleli hrozně. No a tak je prostě tohleto byl jako takzvaně luxusní ubytování, jenže problém byl ten, že u výtahu se dávalo 5 dolarů tomu Libojovi a oni měli 10 dolarů na den na všecko. Takže chodili normálně zadním schodištěm, takže Tonda Hošek povídal, když jsem vyšel za ten den po čtvrtý, 73. patro, tak jsem měl už nohy jako bivoj normálně za ten týden. Pak jsme se vrátili do Čech a šli jsme na návštěvu a ty lidi říkali, ale nám nehezdí, tak my bydlíme ve 3. patře. Ještě, pro mě sranda. A pardon, to má ještě pointu. A ten Hošek říkal, teďka, protože ty peníze opravdu za těch 10 dolarů skutečně se nedalo nic koupit, tak objevil naproti tomuhle tomu hotelu indiánskou takovou prostě, takový, kde prodávali polotovary, jo, indiánský různý nějaký masa, nějaký směsi a tohleto. Tak on, zmražený, on to nakoupil, 3 tašky, povídá, tak. A teďka budeme hezky to ohřívat na pokoji, budeme to žrát, ohřejeme to v mikrovlnce. Tak to přinesli, všichni se sesedli, on otevřel skříň,
otevřel mikrovlnku a ona to nebyla mikrovlnka, ale trezor. Indiánský polotvary hodiny do pokladnice. Měli hlad. Nikdo nebude uvadit. Máme tady čtvrtou anketní otázku. Budeme se ptát. Když plodem buku je bukvice, co je plodem dubu? Dubice, no. Dubice, no. No já to odhaduju na málo, na tři. Budou říkat dubinka. Dubinka, no. Dubice budou říkat. Tak tři. Taky. Jo, počkej, to nejde. Počkej, to nejde. Tři, to nejde, tak řeknu čtyři. Tak Jana, tři. Jsem přecenil ten národ zase dneska asi. Jana, tři, Ota, čtyři. A jak jste na tom tady vy ze stromy u nás ve studiu? Chodíš na přírodopis, jo? No jo. Tak co je plodem dubu? Žalud. No jasně, chodí. A co vy? Když je plodem buku bukvice, co je plodem dubu? To je dub. Žalud, ne. Žalud. Žalud. Jste se úplně rozsvítila, slyšela. Že jsem ráda, že jsem aspoň něco řekla dobře, určitě. Když plodem buku je bukvice, co je plodem dubu? Kaštán. Když plodem buku je bukvice, tak co je plodem dubu? Aha. Co je plodem dubu? Nebo je to semeno z dubu? To jsou taky ty vrtulky. No, ale nevím, jak se tomu říká. Tak nějaký těstoviny, jo? Nebo... Ale takový ty, jak je v tom semeno, je to taková ta vrtulka. To je z dubu. Když plodem buku je bukvice, co je plodem dubu? Žalud. Žalud. Žalud, ne? Když plodem buku je bukvice, co je plodem dubu? No, dubice, ale to asi nebude. Žalud. Když plodem buku je bukvice, co je plodem dubu? Žalud. Když plodem buku je bukvice, tak co je plodem dubu? Dubu, tak dubu, to je buk, strom, buk, čekvici. Ta hore to vlastně, čekvici, co padává dolů, ne? To tež už tež jeseň, keď je, tě bukvice. To lidé nás sbírali, to aj prej vykupují. No, tak to je z buku, bukvice je z buku. A z dubu padá co? Z dubu, dubu, dub, dub. Z dubu to... To ti už děvně povědáš, dubu. Má taky nějaký plot, dub? Má, je ten, má. Má, jak ti povím, no tak všeličo hrůz, ne? Hrušky, toto, čerešně, slívky, no taky za ovoce, všeličo, no. To všechno najdem na dubu. Na dubu. Otajrák vodí. Ten je tutovej. Máte bod, koho pošlem do finále? Já mám bod, já. Je to 2-2. No, já ale ten je tutovej. Poslal za tohohle. Ale ten už tam je, ne? Ten už, no tak můžeme. Jak to tam řekl tu větu, že lípu? Že ledačo, třešně. Třešně. Jabka. Ten byl dobrý. Jsme u těch stromů, jak vy jste na tom, jste taky tím zahradničením a tak. Jste takový ten zahradník. Já co... nepoznám, tak je to pro mě čilimník nebo tavolník, jo, pak nevím ani jedno, jak vypadá. Ale teď už na zahradě se docela orientuju v některých. Kytičkách. Já už vím v některých kytičkách, ne, keřích a stromech. Keřích, jo, a tak jo. Mám jinan dvou laločný. Mám sekvojovec. No. Ten se přijeď podívat, tak za 1000 let ten bude nádherný. Já jsem si koupila, protože já jsem teda, snažím se. A když nějaká ta kytička, kterou zasadím, mi vyroste a má květ, tak jsem strašně šťastná. A já mám ráda borůvky, takový ty kanadský, ty velký. Mm. Tak jsem si koupila dva stromky a říká se, že to musí být jako samec a samička, jako dvoupohlavní. No tak to je zalejvám, koupila jsem si na ně hnojivo, starám se, oni vyrostly.
jsou obsypaný, vždycky jsou obsypaný. A prostě těma borůvka. Ne, ale jsou zeleně obsypaný a nikdy mi nezmodrají. A vždycky začnou padat. A já už nevím, co mám dělat. Tak jestli mi někdo poradí, budu ráda. Barvy. Vyzýváme diváky. Možná barvit. Já mám teda jenom jeden ten keř a roste a dozraju. Tak možná, že jsem udělala špatně to, že jsem v té samičce. Já si myslím, že to bude v tom samečkovi. U nás stála v lednu kamarádka. Sameček. Přátelé, sameček to odsede i v borůbkách. K nám přišla v lednu kamarádka, stojí na té terase, kouří a volá na mě do té kuchyně. Hele, ty kaktusy na zimu neuklízíš? A já vlezu na ten balkon, já měla celou zimu venku na moje kaktusy, po dědovi. Po otci mého otce. Uklidila jsem je v lednu. A přežili to? Ne, myslím, že ne. Ne? Chodím se na ně koukat teď a podle mě... Nevím, jestli je to zahradní. Krásná historka, jak Ivan Mládek koupil tuje. Ano. A ty tuje zasadil, ale i s těma ale pytlíkama. Ale kolik jich koupil? No, já nevím, 100. Má ohromnou zahradu a chtěla, aby to bylo kolem plotu, tak koupil prostě 100 tují. Oni mu přivezli už vzrostlé tuje, které byly obalené tím igelitem. Dneska se to teda dává do těch pytlů na bál. No a on to všecko hezky zasadil, byl pyšnej, jak to hezky zasadil, teda asi s někým, asi ne sám. Ale asi sám, protože kdyby tam měl poradce, tak by sám. Sám zasadil. No čeká, že jo, pár dní, zalejvá a najednou ty prostě začaly vadnout ty tuje. Přadly, žloutly, on nevěděl co, tak na to pozval odborníky. Pak se zjistilo teda, že to bylo... tam vynadat ještě jako... Jeli tam vynadat, chtěl vrátit peníze. No a pak teda, když se dozvěděl, že to byla jeho blbost, tak říkal, že to byl nejdražší táborák, jaký kdy v životě dělal. Takže ty práce s tím. No. Takže to znám. Byl dobrý. Budeme se ptát lidí, aby nám vyskloňovali slovo dobrý. Já znám tři stupně homosexuality. Ježišmarja. No, jsem s nima. Ťoplý. Jo, to je ano, v ruštině. Očin ťoplý. Maxim Gorky. Kolik budeme mít správných odpovědí? Prvníme mít správných odpovědí na tohle. No. Já první. Ano, teď zase bych nebyla pořád. Já první. Tři. Tři? Já věřím. Plzeňákům, já dám pět. Tak tři a pět, dobře. Tak o ta tři, teď to bude rozhodující. To jsem zvědavý. O ta tři. Já na pět. Tak a zeptáme se tady našich diváků ve studiu, jak se stupňuje slovo dobrý. Tak slečna Zebří bude vědět tady. Tak vystupňujte slovo dobře. Dobrý, lepší, nejlepší. No jasně, slečna nejlepší. A jdeme zde prvá. Dokázal byste vystupňovat slovo dobrý? Dobrý. Dobrý, dobrá, dobré, ne. Ještě jak je to dál. Ještě v sebe 7 pádů. No tak to bych radši nedělal, já jsem z češtiny za pět. Počkejte, tak ale 7 pádů už jste řekl, takže dokázal byste je dát dohromady. Takže kdo co? Pak ještě s kým čím? A počkejte, a jak vystupňujeme to slovo? Takže kdo co dobrý, jo? Kdo co dobrý. Teďka druhý pád, bez koho čeho? Bez dobrého. Třetí je? S kým čím, ne, to je 7. Takže já nevím už, fakt bych se nechtěl ztratit. Dokážete vystupňovat slovo dobrý? Jo. Dobrý, dobrá, dobré. Ještě? Dobrý, dobrá, dobré, dobří. Asi všechno. Jo. Dokázali byste, holky, vystupňovat slovo dobrý? Dobrý, lepší, nejlepší. Dokázal byste vystupňovat slovo dobrý? Dobrý, dobrá, dobré. Dokázal byste vystupňovat slovo dobrý? Dobrý, hodný. Pokud jsem na hodný, tak jsem hodný k ostatním lidem. No a kdybyste to vystupňoval, to slovo? Vystupňovat slovo dobrý? Tak to je pak láska. Dobrý, máš láska, můžu dojít. A mezi tím je teda co? Takže na začátku je dobrý, na konci je láska, mezi tím je co? Může být nenávist, beznaděj, samota, opuštění. Dokázal byste vystupňovat slovo dobrý?
Dobrý, lepší, nejlepší. Dokázal byste vystupňovat slovo dobrý? Dobrý. Co je to? No. Ne, ty jsi vyhrál. Tak ne, Já jsem vyhrál. Ty jsi řekl tři jenom, no vidíš. A to jsem to ještě přecenil, jak se ukázalo. No, tak já jsem nějak pomalu věřila těm. Koho bych poslal do finále, teď byl dobrý. Tenhle ten, no. Dobl, no. Tak ten byl bezvadný. Ten byl skvělej. Tak toho pošleme do finále. A máme tady rekapitulaci. O jakém člověku říkáme, že to je workoholik? Alkoholik? Workoholik. Workoholik. Jaký člověk? To stále chlastá, žere to a to, vonka spává, a půl mu třeba linhal. Pič, alkohol, to je uzvyknutý taky. Takže prostě workoholik je už jako neopravitelný alkoholik. Alkoholik, už pravý alkoholik, no ten už zvyknutý stále, to nebude potřebovat ani jezdli na výmal alkohol, čo chlastač. Co bylo v USA zakázané v době prohibice? To nevím. Asi nějaký politický názor. Ještě repování. Když stojíte, holky, tak máte zadek rozdělený horizontálně nebo vertikálně? Vertikálně? Ne. Já teď nevím, jak to je, ale... jak to je teda? Horizontálně jak a vertikálně jak? Horizontálně takhle. No. Horizont a vertikálně... Zhora nahoru. Takže jak to máte vy teda, holky? To já nevím, jaký má zadek, když stojím. Jste se nikdy nekoukala na svůj zadek? A tak prostě kulatej. Ale já jsem tam jako máte rozpůlený. Podle čárky. Podle jaký čárky, prosím vám? No, mezi půlkama. Tak vertikálně. No, super. Když plodem buku je bukvice, tak co je plodem dubu? Dubu, tak ten dube, to je buk, strom, buk, čekvici. Ta hore to hrasi je čekvici, čo padává dolů, ne? To tež už jeseň, keď je, tě bukvice. To ľudia nazbírali, to aj prevykupujú. No, tak to je z buku, bukvice je z buku. A z dubu padá co? Z dubu, dub. Z dubu to či už nevím povedať, dubu. Má taky nějaký plot, dub? Má. Má, jak ti povím, no tak všeličo hrůzne. Hrušky, toto, čerešně, slívky, no také za ovoce, všeličok, no. To všechno najdem na dubu? Na dubu. Dokázal byste vystupňovat slovo dobrý? Dobrý. Co je to? Tak to byli ti nejlepší z dnešního dne. Ota jako vítěz, která musí vybrat toho jednoho nejlepšího, kterému my pošleme 2222 korun. To bude složitý, to nebude žádná jednoduchá věc, tohle, to jsem spadl do toho. A byl dobrý ten s těma švestkama. Třešněma. Ten, jak to vláskoval, byl taky dobrý, Slabikova, ale... Je to těžké. Já myslím... Ty děvčata byly dobrý, ty byly dobrý, ty to tak jako rozářili, osvítili. Tak děvčatům posíláme 2222 korun. Vy nám do časopisu Sedmička posílejte vaše otázky, pokud máte nějaký, který byste chtěli, aby jsme využili. A v případě, že nás potkáte někde na ulici, tak se nás nebojte, nebo našeho kolegy s kamerou a v klidu odpovídejte. My se budeme těšit. Ty jako vítěz, nebo vy, o to jako vítěz, dostáváte od nás žárovku, funkční normálně. Jo, nejsou už zakázaný. Ne, no jsou, stovka, nebo? Nevím, co to je za 60, tak
stovka ale by byla lepší. A tady, když dovolíte, drobný dárek. Děkujeme. To jsme napsali s Radimem Uzlem a s Milošem Schmidbergerem. Sex a chlast. To bude pěkná čuňárna. To bude hezký čtení večer. Ano. No, takže děkujem. Ježiš, co to tady je. Ze zadu, no pěkný. My vám děkujeme za návštěvu. Děkujeme za návštěvu. Vám děkujeme za pozornost. A budeme se zase těšit za týden. Takže děkujeme Janice, děkujeme tady Otovi. Děkuji Lence, děkujeme vám všem. Děkujeme za návštěvu. Děkujeme za návštěvu. Děkuji. Jana Štandová, Otajrák. Mně se líbat nebude. Oťas. Ale můžete. My se můžeme taky líbat. No. Děkujeme. Pojďme, okay.